Přes Arktidu nebo přes Antarktidu? To je úžasná otázka. A čirou náhodou jsem nad tím vždycky přemýšlela, ale nikdy jsem to nestihla zjistit. A víš co? Uděláme to hned teď. A až se spolu zase sejdeme v Paříži, můžeme si porovnat stopky. To je výborný nápad. Já poletím tudy. A já poletím tudy. Tak zatím. Víš, Marinette, na narozeniny je tradicí pokusit se nasát co nejdelší nudly, aniž bys ji přetrhla. Představuje to dlouhověkost. Tady v Číně jsou 60. narozeniny často první, které člověk vůbec slaví. Co? Ty jsi ještě nikdy neslavil narozeniny? Nikdy. A jsem moc rád, že to poprvé můžu udělat s tebou a tvým přítelem Adrianem. Jsme jen...